Nový měsíc a já vás vítám u prvního listopadového vydání odlovských minut. To dnešní bude speciální. Čeká nás totiž velice zajímavý host. Počkejte si na něj. Jak jsem již v úvodu prozradil, dnešní vysílání bude výjimečné. Na sociálních sítích města jste mohli zaznamenat reportáž z oslavy jubila paní Perutkové, která oslavila 103. narozeniny. Ohlas Orlovanů byl tak velký, že si vyžádali rozhovor s touto zajímavou dámou. Paní Perutkovou jsme požádali, zda by byla ochotná s námi takový rozhovor natočit a vy jste mohli psát náměty na otázky. Vše vypadalo sluncem zalité. Bohužel v tomto týdnu přišla zpráva, že paní Perutková se na natáčení rozhovoru necítí. Nečekala totiž tak velký zájem. O svou osobu a je již unavená. Nakonec se dobrá věc podařila a paní Perutková k natáčení svolila. My jsme se rozhodli, že ji s kamerou navštívíme přímo v domově pro seniory Vesna. Vy se právě teď exkluzivně dozvíte, jak vypadal život naší nejstarší občanky. Zároveň uslyšíte pikantnosti z života této zajímavé, neuvěřitelné, vitální, energické a vtipné dámy. Odědsko, pěkně jsem se měla. Bylo. Kulíčky jsme hráli a. Hezky. Tak a máte nějaké sourozence, nebo měla jste teda nějaké měla sourozence? Měla jsem dvě sestry a ty zemřeli. Uh, určitě každý z nás měl tu svou první lásku. Prozradíte nám, kdo to byl, kde jste se seznámili? To jsem měla manžela prvního a do té doby, až mi umřel. A v kolika letech jste se seznámili? Měla jsem 21 let. Určitě diváky bude zajímat, kolik jste měla dětí. Jedno. A jaké? Kluka. On jako děcko tak byl milý jako děcko, ale potom, jak byl starší, tak už propadnul Kamarádu má už to tak dlouho až zemřele. Tak nevím, jestli se chcete to nějak dál rozebírat, ale můžeme být konkrétnější, co teda ho potkalo v tom životě a proč. Nebo kamarády jste říkala, ale. Tam mladý. Uh -huh. A co se stalo teda, jestli? No, baraboval. No, uh -huh. ne. Nesta nestala se o rodinu a takové věci. Uh -huh. V kolikati jste se vdávala, už jsme se dozvěděli, a zkuste mi říct něco o tom, jaký byl váš manžel. No, hodný. Mm -hmm. Manžel byl hodný. Opravdu. Máte nějakou vzpomínku, která vám utkvěla v paměti s manželem? Z těch krásných? No, to, že to manželství bylo hodně. Já jsem jezdila do hodně a on mě pustil a přál mi všechno. Mm -hmm. Hodný byl, no. A můžete ještě prozradit, jak dlouho trvalo teda vaše manželství, než manžel no. on... No Jak jsem měla jedna dvacet, tak jsem se vdavala a pak mám zemřel. V kolika? Počkejte, no on byl v duchodě už, uh -huh. tak to je kolik roků. <laughs> no dlouho. Ale i tak jako určitě určitě na něho máte hezké vzpomínky a určitě to byl dobrý člověk. No, jo, pěkné. Tak a vzpomenete si teda, kde jste se přímo poznali? To už nevím. Vy jste říkala, že váš manžel byl strašně hodný. A jaká jste byla vy? Tož já nevím. já jsem byla teď rošťák. Měla jsem svoje za ušima. A manžel, on byl hodný. No to víte, já jsem jezdila do lázní a manžel mě pustil. Uh -huh. a, a tam jsem tancovala. A tak na tom, na tom asi nic není, že jste tancovala a užívala si života? No. <laughs> uh, jaká jste? Jste třeba, jak byste sama řekla? Jsem pracovitá, jsem skromná, to jsem to. Tak, jo. Řekněte, pracovitá půjde. jsem, to mám ráda platy. Tady si má uklizím. A skromná jsem. Mm -hmm. Poctivá, no, no, někdy taky se lžu. <laughs> A tvrdohlava? Ne, to ne. Nejste tvrdohlava? Ne. No i někdy se lžu, to je fakt. Ale to je hezké zase, že jste upřímná, protože každý si to nepřizná, že? Mm. No, to jsou takové lži, takové lehké jenom. <laughs> Vy jste úžasné. Tak, dále diváky zajímá, odkud pocházíte a jak jste se vlastně dostala do našeho města. Z Ostravy, já jsem ostraváčka chachalka a tady jsem se dostala, vnučka mi vzala. Takže přímo vlastně do vesny tady vás vzala vnučka, ano. jinak jste nikde tady nebydlela. No. Uhum. A já to teda prozradím za vás, myslím si, že je to sedm let, co tady žijete. Uhum. Tak se vás rovnou zeptám, jak jste spokojena tady s domovem vesnou? No, líbí se mi tady. Uhum. Líbí. Další krásnou zapeklitou otázkou je vaše profese, kterou jste se celý život živila, a nebo jestli jste uh, vystřídala nějaké profese, tak pochlubte se, které. Ne. Já jsem byla zaměstnána 20, no, do důchodu na krajské hygieně na laboratoři jako laborantka. Uh -huh. A jak dlouho jste tam byla? Celý život nebo? Do ano. Od mladí až do důchodu. Výborně. Nicméně, jste měla i spoustu jiných aktivit než vaší e, profesi, kterou jste se živila. A my víme, že jste byla druhou mistriní České no, republiky no. v neúplně běžné disciplíně, a to je lukostřelba. Jak, lukostřelba, jak jste se k tomu dostala? Jste mi to líbilo jako děcko, už jsem to viděla u děti, mm -hmm. tak jsem začala střílet a tak dlouho, že jsem. Že jsem se dostala až na republiku. Jsem byla druhá. Víte? Uh -huh. Tady mám fotky. Takže toto je ono. Uh -huh. Máte všechno z toho To je všecko, ano. To je přímo z toho místa? To je družstvo, to jsme byli my tři. Uh -huh. A tady, počkejte, to je. tady jsem byla druhá na republice. Uh -huh. A kolik vás tam bylo? No hodně. No vím. Kolik tož, to nevím tak přesně, ale hodně. Uh -huh. uh, no je to určitě krásný úspěch, moc gratuluju a každopádně máte i nějaké jiné sportovní aktivity, ve kterých jste vynikala? No bruslení, to jsem jako děcko. Jako krásnou bruslení? Brus... No to ne, tak jenom. Uh -huh. A jinak. Ne. Tak, co se týče zdraví, tak já si myslím, že každého jedince ano. potká nějaká věc, nějaké zranění nebo A něco ne, takového. Ne, ne. Zuby mě bolely, že? A jinak ne. Uh -huh. Jinak jsem byla zdravá. Takže za celý život nemáte žádnou operaci, nic? Ne, ne. A kde hledáte teda, nebo v čem vidíte ten úspěch, že jste uh, tak proplula tím životem ve zdraví? Nevím, no. Možná, že mi má. On vás miluje, přímo. <laughs> Takže dobře. Takže po doktorech vůbec nechodíte. Byla jste za celý život ne, pouze ne. se zubem. Já jsem dělala u doktorů, že To dělala na krajské hygieně. Mm. Tak tam by lékaři. Jak mi něco bolelo, nebo to, tak mi dali tabletku, ale jinak nic. Dobře, ale řekněte mi, jako každé dítě, správné dítě, si vždycky zlomí minimálně ruku nebo si rozsekne obočí. Jak, jak, jste to zvládla? Vy jste byla tak opatrná celý život na sebe? Nevím. Možná, že jsem byla opatrná. Jak jste se celý život třeba stravovala? Nebo nějaká životospráva? Jak, co jste jedla, co jste pila? Normálně. Normálně. Mm -hmm. Žádné takové eh, nějaké bohaté skutečně takové chudobné. Tak a máte, máte, třeba raději sladké nebo mastné? Já mám rada sladké, mastné ne. Salami a to ne. Mm -hmm. To vždycky dávám z A já jenom to je moje. Tak a paní Perutková, a co káva, alkohol? Káva, alkohol taky ne. Kávu ano, to nevynechám. Mm -hmm. To bych vypila vyskrát, ale alkohol ne. Tak, další otázku. Dnes je bohužel taková doba, že mladí lidé mají úplně všechno. Já lituju ty děcka dneska. Mm -hmm. Lituju. Nemají žádné dětství, jenom takové přistroje. A... Ano, správně. Tak a tím pádem, že jste jedna z mála, která měla tu možnost vyzkoušet několik životních etap, Ať už v režimech či politice, jak ty změny vnímáte vy, jako nyní? Myslíte, že kdysi se žilo lépe než teď? No, skromně, ale klidně. Uh -huh. A teď to je taková doba napjatá. Uh -huh. Takže jste ráda, že jste se narodila v té době, ve které. No, ano. Uh -huh. Když vy jste byla jako dítě, když dnešní mládež má teda ty telefony, mají auta, mají vlastně veškerou technologii k dispozici, co vy, u vás jako v, tom, v té době bylo pro vás? Já jsem byla z chudobné rodiny, uh -huh. takže jsem ne, neměla nic. Uh -huh. Jedině brusle, to jen na brusle a jinak takže jste si vlastně vážili toho mála, které jste měli. No, ano. Uhum. Prozraďte nám váš tajný recept na dlouhověkost. Co dělat a jak žít, abychom se taktež dožili tak neuvěřitelného a úctyhodného. Skromně. Skromně žít. Žádné takové. Na noc nejak dneska. Takže skromnost. klidně a skromně. Klidně. Minule jste... Minule jste mi totiž říkala, že pracovat, pracovat, pracovat. A... Ano, tak. A... Ano. Takže. No, Do... práce člověka. Ano, a skromnost a pokora. <laughs> a máme vyhráno. <laughs> Paní Perutkova, já vám strašně moc děkuju. Ještě jednou za všechny diváky, vedení města a myslím si, že všichni občané vás moc pozdravují. Těšíme se na další a další spolupráci s vámi, protože věřím, že te 105 se určitě dožijete a budeme se na vás strašně moc těšit. Tak jim moc pozdravujte a že jim děkuju. No a ať jsou hodné. Paní Perutková je taková veselá. Má ráda, má ráda lidi kolem sebe, ráda, ráda si vykládá i s klientama, ráda si chodí odpoledne vypít kávičku tady ke kantýně, kde ráda poslouchá lidi, teda klienty, kteří se kteří tady komunikují mezi sebou a je pořád taková aktivní a chce být pořád aktivní. Já zeptám se, jaká byla vaše babička ve vašem mládí, jak si na ní vzpomínáte jako na babičku? I jako nejhodnějšího člověka, který by dal první, poslední, každému, nejenom mi, všem, byla fakt strašně hodná. A to jí zůstalo do dneška. Ona nemusí mít nic, ale prostě všechno, co má, tak by dala. Rozdala by se. Dnes jsme měli tu čest navštívit paní Perutkovou, která se dožila nadherného věku 103 let. Za město Orlová bych ji ráda popřála hodně štěstí, zdraví, pohody do budoucna. I my se za štáb internetové televize Orlová přidáváme ke gratulacím a paní Perutkové přejeme mnoho zdraví. Na vás se těším opět za týden u dalšího vydání Orlovských minut.